Thank you.
známe písničku, která je o našem vánocovém virtuózovi. Tohle by se nám bohužel neprošel český text. A jsem musel hrozit anglický, ale tady český zaspíváme. Je to o Pivíčkovi, protože Pepíček je gynekolog, takže je to písnička přímo o jeho práci a jeho vidlých rukou. Víťa se může pochlubit, že mu taky šípal polipy, viď? No, já jsem jenom chtěl říct, že po tom průřezu, co jsme teď hráli od skupiny Judas, že tak to průřez to měli v tvorbu, že jsme jako vyjádřili kompletně scénu, tak dáme něco české. Každá žena pana byla